Dneska ta první třetiáda nebyla nic moc. A nemůžeme si samozřejmě myslet, že nám to půjde každou třetinu, tak jako na Slavii nebo v Brně, kdy samozřejmě potom se hraje daleko líp, ale vážíme si to, že jsme to ubojovali a otočili. Takový góly kolem brány dneska padají nejvíc a moje práce je tam motat a takhle ty puky tam dorážet a být okolo té brány.